Martin Černý na čelu. Nakladači, prosím, 48 kg na čas. Thank you.
Další 73 kg náčinků pro Dušana Pegáza. Dolů. Dolů. Tak naložíme na číslo 82 a připravíme. Chlapa Marka.
Činka je upravená, spirálka, pan Martin. Činku prosím naložit 85 kg pro Nerudu Michala. Připraví se Kuba Kouře. Thank you.
Dolů. Dobře, zvládli, načím nastoupí Kuba. Připraví se dva palmáky.
Činka upravená, zpívá Vlašic. Pokus platný. Na tuto váhu nám se nastoupí Nelina a připraví se Kuba. Připraví se Čirku Pramune, přijde Kuba. Připraví se Kváta a na tuto váhu také nastoupí Neruda. Činky nastoupí Chvátal, připraví se Neruda. Činky na obrovená spírá Chvátal. Činka upravená, spírá Neruda a připraví se Vlašic. Na 91 kg.
prosím 92. Prosím. Čínka obrana, spíra Jiří Sucha, připraví se Vlašec. Prosím 96 programů na činku, přijde Vlašec, připraví se Holík. Thank you.
ke stejné vazbě. Zvyšujeme statu obranu, budu třetí pokus. Po úplně činky jsme první ještě pro Vlašice. Činka obrana, zbírá Vlašic. Nakladači, prosím, já už těžko podpovědám na činku a na toto vážné se přestaví hodně nejlepší. Kilogramů na činku. Budu měřit minuty. Tak změna 111 kilogramů na činku.
Činka opravdu nás zpívá Huml, připraví se Mahovský. Činka upravená, 2 minuty pro Mahovského, připraví se Holý.
postaví se proti němu. Dolů. Zatím pokusu se podráže je dobrý. 120 kg nám zůstává pro třetí pokus Danila Ahovského. Připraví se na 122 Honor Jiří. Thank you.
Zatím se 125 kg sbírá Kolář. Dolů! Popustáme. Zatím se 128 kg na činkem pro závěrečné pokusy. Podržet to výpadu a hned dopředu.